pičo. Kam tohle je extrém, takhle fightit. Tohle je hodně pičo, já musím rozkovat. No, zase 1v2, let's go. Dobrý, já nechci prohrát, já takhle nemůžu hrát. Dolu! Ok, jsem rád, že čekáte borci. Moc si to vážím. Steam Deck, monitor. Ok, dobrý, jsem ready fightit. Ježiš. Nemám, kurva. No way, on slezl, jestli to je on teda. No, ok, jsem nechtěl, aby se stalo. Máš další týpek, super. Nice, a další týpek, super. Tohle Team Rumble v arenách, může se přidat kdo chce. Máme neomezeno míst. Dobrý, tohle hodně cringe fight, jakoby. Jeden čupík boxu tam a druhý čupík boxu tady, oba čekají, než já něco udělám, kámo. Kámo, můžeš mě říct, co je tohle za fight? Prostě oba čekaj dole, kámo. Jeden čeká v boxu tam, druhý čeká v boxu tady, kámo. Plus víc cringe, pojďte hrát, kámo, víc cringe. Tak, teďka se začne pušát tenhle, jo, správně. Ty piče, já mám přečtený jak knížko, kámo. Jestli něco znám na spaně, tak je to hráči v Solo Arena, kámo. Musím, každý to hraje úplně stejně. Ok, teďka vyleze ten se pode mnou. Je už jde. Není tohle, actually. Nevidím přes kouš prostě. Ta aura je hodně připosraná. Jsem čekal, že mě bude pušovat víc. On je fakt dole, jo, ty vole, pořád. No, jsi hodně cringe hráč. Takhle cringe už hodně dlouho nikdo nehrál. Všichni přečtený jak knížka. Jak nečekané, že bude v keři. Zase přečnej ne...
Ok, nevím, kde byla moje pampa, hej, nemám nabitou, aha. Zase přečte nějak knížka, prostě. Zase přečte nějak knížka. Tak kdyby si jel za bezdomovcem a zajebal mu home check, prostě, jako já nevím. Asi když tohle uděláš, tak je s sebou něco špatně. Ne! All I want. Čete, ticho, musíte být ticho teď. Čete, byste nebyli ticho. No já to mrdám s tímhle chatem, oh my god, vy trolíte. Čete, proč trolíte? Přečne jak knížka. Come on, kámo, můžeš být lepší. Dostal hit, ne? Já jenom jim editovat na těch bindech. Jenom jim editovat na těch bindech, sorry. Jsem dobře, omlouvám se. Si děláš píču, ne? Že první věc, co uděláš, jak když dopadne, že začne dělat tohle. Dostal smazáno na 140 metrů. Ok, I guess. Oh, fuck, jde landím na to plazeto. Hodně gangster. Já to misnu prostě, kámo. Už to vždycky misnu. Teď jak vejdu na tu kounu a mě to trochu zvedne cross, podle mě. Myslím. Možná se pletu. That was fucking bad, bitch. Go again! Ok, prosím, kámo. Kámo, před chvilkou si tady boxoval a teď najednou se z tebe stal kreativ hráč. Wake up, boss, bráško. GG, bitch. Já doslova pušu každýho vlastně. Actual každýho. Awesome dead. Jsem nevěděl, že bude ten typek už tam. Ajaj, tam se nikomu nedá stavět.
nespravil. Zlatý spas, dávaj. Vystřelím spasem jen tak, na 200 metrů. Bráško. Bráško, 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 ty zapomínáš na jednu věc. Co má? Ok, nemá spas, dobrý. Já chtěl bych si, že mě může avanšot. Kamu, už mi tak šeli, na těch nových bendech. Prostě v téhle hře dosa pušu každý, jako vidím, jakože. Dopadne? Nedopadne, Gigi. No, no, bohužel prostě znám. Už vím, jak ti hráči hrajou těch solo arenách, no. 14 skillů venží.